Čau, já jsem Michal Špaček, díky, že jste přišli. Díky, že jste ještě vydrželi. Ti, co už odešli, tak těm taky děkuju, že přišli. Já bych vám dneska rád řekl něco o cross-site scriptingu, ale bych trošku navázal na to, co říkal Petr přede mnou. Řekneme si... To je moje dítě. Souhlasí se mnou teda evidentně. Řekneme si, co to cross-site scripting je, jak se mu právě bránit, a pak si řekneme trošku něco, jak se mu bránit, když se mu nebráníme. Co vlastně udělat pro to, aby, když na něco zapomeneme, tak aby to taky vyšlo. Tak, okay. Kdo znáte cross-site scripting mimochodem? Zvedněte prosím ruku. A ty, vrátce, nikdo ho neznáte? Opravdu, nebo to je? Jsem vývojář. Jo, super. Petře, ty zvedáš ruku, proč? Myslím si, že známe to. Dobře. Zajímavý, že nezvedla mi ruku tamhle moje média, ta ho zná taky, určitě z mých přednášek. Dobře. Tak, cross-site scripting. Většina vývojářů zná, to je jasný. Nebudeme úplně zabíjet dneska do detailu, jak cross-site scripting funguje. Spíš si řekneme, jak se mu bránit v roce 2000 dneska. Spousta těch obran, které proti němu jsou udělané, jsou, nechci říct, zastaralý, používají se taky, ale nejsou evidentně funkční. S cross-site scriptingem se totiž setkáme pořád, dnes a denně, prostě furt. Petr to tady taky naznačoval, díky za to. Já jsem se s cross-site scriptingem setkával třeba pokaždý, když jsem se přihlásil do týmu baru. Když jsem chtěl něco nastavit na svém telefonu, myslím u svých služeb, třeba změnit si, já teď nemůžu říct nic, co jsem si vlastně chtěl změnit. Ale třeba když jsem se chtěl pojít na vyučování nebo něco takového, tak jsem se přihlásil do T-Mobile a pokaždý, když se načetla stránka, tak na mě vyskočil tady ten alert 1. Protože kdysi dávno jsem byl strašně jako, jak to říct, hravej a prostě do svého jména a příjmení jsem si nastavil skript alert 1. Ono se tam nějak uložilo, no a pak se to samozřejmě zobrazovalo tady takhle nahoře, vždycky na té stránce bylo napsáno, kdo je přihlášený. A tam se vždycky zobrazilo to skript alert 1, akorát, že to neošetřili. Takže se ten skript alert 1 spustil. Což se teda mi ten web nepoužíval moc dobře, protože jsem vždycky musel kliknout na to OK, aby se s tím dalo pokračovat, ale bylo to strašně vtipný. Minimálně mě to bavilo chvilku. A pak ten web naštěstí předělal, už to nefunguje tady. Tak. Ovšem cross-site scripting není jenom takovýhle alert 1, ale může to být i horší problém. A alert 1, taková ta jednička, co tady byla vyskočená, to je prostě známá věc. Často jsem slyšel od různých manažerů, různých webů, když jsem hlásil cross-site scripting, jo, to je taková ta jednička, že jo? A já, jo, a než jsem si dopověděl větu, tak oni, jo, to známe, stačí kliknout na OK a ono to funguje. Já, jo, to je ono, ale prostě. A řekli, jo, to my o tom víme, to je v pohodě, to nic nedělá, jo. Ten alert 1 je dobrý na jako prokázání toho, že ten útok funguje. Čili, že když se ten JavaScript spustí, ten alert 1 vyskočí, jasně je tam cross-site scripting. Ale na demonstraci možností, co ten cross-site scripting vlastně může udělat, to nestačí. Ukážeme si věci, které by mohly stačit. Mimochodem, cross-site scripting zkrátka XSS, protože CSS už byla zabraná. Tak, tohle je screenshot z Bitbucketu. To je něco jako GitHub, akorát to nevlastní Microsoft. Když jsem si tam chtěl nahrát svůj SSH klíč, abych mohl přistupovat k těm repozitářům, tak to chtělo ten klíč, abych se ho nějak pojmenoval. Což je docela dobrý nápad, jenom jako, že jo, pojmenovávání věcí je jedna ze dvou nejtěžších věcí v IT. Takže jak pojmenujete svůj klíč? Můj klíč, milovaný klíč, což ho nahradíte, že jo? Což nahradíte váš milovaný klíč, tak vám se urazí potom a smaže se. Tak já když nevím, tak píšu JavaScript prostě. Někdy nevím, ani když ten JavaScript píšu, ale to je jiná story. Když nevím, píšu JavaScript, takže jsem tam prostě napsal script alert XSS, protože jsem si říkal, to bude vtipný název klíče, to každý pozná, že je můj, včetně mě. No, uložil jsem tu stránku, co bylo překvapení to, že na té stránce se ten JavaScript fakt spustil. Má boží paráda, takže tady na tom místě byl psaný nějaký můj klíč a tady takhle by se měl vypsat ten JavaScript. On se tam jako vypsal, no, ale tady na té stránce se to spustilo takhle. Říkal, jo, to je dobrý, co dál? Chtěl jsem dělat úplně něco jiného, pochopitelně, akorát jsem musel zkoumat to, proč se tam, co tam vyskočilo a proč, co by s tím všechno šlo udělat. Tady lens, už to bylo trošku horší, kdyby se tady spustil JavaScript, tak protože ten Bitbucket podporoval nebo podporuje týmy, tak by to šlo udělat tak, že si na téhle stránce přidám svůj vlastní klíč, pojmenovaný nějak takhle. Kdokoliv by na tuto stránku vlezel, tak se mu ten JavaScript spustí. A v tom browseru už může dělat potom spoustu různých zajímavých věcí, ukážeme se za chvilku.
Tohle je jenom moje stránka, že jo? Moje klíče, moje stránka. Akorát, že když pozvete někoho do týmu, tak on uvidí tu samou stránku taky, že může prostě týmově předávat klíče do té samé stránky. Takže útok na tuhle tato zranitelnost by konkrétně šel zneužít tak, že bych někoho náhodně pozval do týmu, kohokoliv, naprosto kohokoliv, třeba tebe, nebo vlastně vás všechny, proč ne? Velký tým, jedna rodina. Takže byste přišli na tuhle stránku, chtěli byste si přidat klíč, protože bych vám to třeba napsal, že jo, nebudete dělat, nebo respektive budete dělat to, co vám napíšu vždycky. Takže přidejte si klíč, vy tam půjdete, že jo, prostě uděláte to. A v tu chvíli by se vám spustil můj JavaScript, nějaký klíč by tam byl přidaný a už potom může dělat s tím, co chce. Takhle tam byl ten JavaScript vypsaný v té stránce, normálně neošetřený, prostě tohle je opravdu HTML značka, script, alert, XSS, no, konec skriptu, jeden vypsaný z těch klíčů. Či to už byl docela reálný útok, já jsem to Atlassianu popsal, oni to uznali jako, že to je validní útok, validní scénář a poděkovali mi. Tenkrát ještě neměli žádný program na odměnu, že by mi za to dali nějakou korunu nebo dolar, to zkustili až poté, co jsem to nahlásil. Tak, jak útoku pro scripting vlastně dochází? Velmi jednoduše, na něco prostě zapomenem něco správně ošetřit. Úplně normálně, když máte třeba někde uživatelský jméno, nebo jakýkoliv jiný uživatelský data, jakýkoliv uživatelský vstup, prosím, pamatujte si jednu věc, všechno je uživatelský vstup. Uživatelský jméno, tady je to naznačený, název klíče, URL adresy, HTTP hlavičky, všechno je uživatelský vstup. Já jsem o tom měl přednášku na jiný konferenci, opravdu všechno je uživatelský vstup. Název souboru, aha, všechno, co říkal Petr, tak je mimochodem předtím, všechno je uživatelský vstup. Všechno, co jde z browseru, a z browseru chodí spousta věcí. Mimochodem i DNSka může být uživatelský vstup. Já mám v DNSkových záznamech pro svoji doménu taky kus JavaScriptu, který se pak někdy někam občas vypíše. Všechno je uživatelský vstup, pamatujte si to. Všechno je potřeba ošetřit, naprosto všechno. Tak, pokud to ovšem neuděláte, protože váš úkol, jako úkol vývojáře, je vypsat uživatelský jméno, že? Tak prostě dáte echo nějaký uživatelský jméno, například. Koho by napadlo, že existuje nějaký špaček a ten si do uživatelského jména dá kus JavaScriptu, protože je to magor, že? Tak, takhle to může dojít. No, není to samozřejmě klasický případ, je prostě, když rovnou se vypíše nějaký vstup z URL adresy bez ošetření. Je to nejjednodušší. Úkol vývojáře je něco vypsat, tak on to udělá. Prostě má to vypsat, má deadline, chce na pivo, vypíše to. Čili nejjednodušší případ, výpis čehokoliv, jakkoliv, prostě neošetřeným způsobem. Jak to ošetřit? Ošetřit si řeknu za chvilku. V názvu přednášky bylo spoustu různých zkratek, jo, XSS, CSP, blablabla, tak pojďme si je projít. Podíváme se teď na to BBQ, na to hovězí. My se spíš teda podíváme na to WTF a OMG, BBQ necháme potom na večer dobrovolně pro každýho za svoje potom. Tak, já jsem si tady vzal na pomoc nástroj, který jsme BEEF, proto to hovězí, BEEF, jakože hovězí, proto tam to hovězí. Proto tam to BBQ. BEEF je Browser Exploitation Framework. Už podle názvu framework na exploitování browserů zní docela dobře. Kdyby s tím mohla být docela sranda. Takže si ho pojďme ukázat. Ten framework je napsaný, tuším, v Ruby. Funguje přesně tak, jak vám to teď ukážu. Je to framework. Jsou tam některé základní moduly přednaprogramovaný pardon. Můžete se dopisovat vlastně, je to framework. Tak se pojďme na něj podívat. Tak, já mám připravený takový testovací web, na kterém si to ukážem. Poprosím vás o spolupráci, můžete spolupracovat se mnou, taky nemusíte, nebojte, všechno je to zabezpečené, jsou tam zámečky. Takže všechno je to totálně bezpečný, nemusíte se ničeho bát, je to samozřejmě kontrolovaný test a profesionální řidič a tak, že jo, to říká v těch reklamách, uzavřený okruh. A zámečky. A zámečky, přesně tak. Tak, pojďme se podívat na doménu pokl.cz. Pokl se to jmenuje proto, protože se to hezky píše na mobilu, je to taky 4 písmenka. Takže pokl, mimochodem, prodáváme pokladně pro podnikatele, protože to je dobrý biznis. Tady ten pán už tady taky jednou byl, že jo? To je ale náhoda, my jsme se na tom nedomluvili, on je nějaký populární dneska. Takže je to pokladna pro podnikatele, prodáváme pokladny pro podnikatele. Představte si, že jste majiteli toho e-shopu a chcete vydělat na něčem prostě, co dneska všichni musí mít skoro. Tak, je tady nějaká stránka, jsou tady zámečky, že jo, tady jeden, tady je prostě tu druhý, kdyby to nestačilo ten nahoře. Tady ten už není zelený, tady ten je nažloudlej, čili to je možná něco lepší. Je tady nějaký
formulář pro zadání kreditky a nějaký komentáře. Můžete na tu stránku taky, ale zatím se nic nestane, já vám řeknu, až se něco stane, to poznáte vlastně. Tak, představte si, že jste majitelé toho e-shopu. Já na něj přijdu, já jako nemajitel, a přidám tam nějaký komentář. Protože jsem přihlášený, vy se přihlásit nemůžete. Přidám tam nějaký komentář, tak přidáme tam třeba, že se Michal Špaček, pozice gauč, moje častější pozice. Komentář, super. Obchod třeba, přidám tam nějaký prostě komentářík, jakože to je fajn, přidám nějaký komentář, od Špačka na gauči, super obchod, paráda. Teďkon Špaček by si změnil trošku to, identitu, vzal by si kapucu přes hlavu, aby byl ten největší hacker, takže se napíše hacker, pozice, hacker, tak je nejlepší pozice, jo, počkej, takhle, my se chceme vložit nějaký kus JavaScriptu, někam, buď to doména, nebo do pozice. Takže bychom mohli sem vložit třeba takovýhle kousek, takovýhle kus JavaScriptu. Tohle je JavaScript, který se stahuje z mýho testovacího serveru, z mýho útočního testovacího serveru, který doména XSS.sk je poměrně dost prozrazující, XSS.cz mě jeho vyfoukl, takže XSS.sk. Na ní běží ten V-framework. Takže zkusím někam vložit takovýhle JavaScript, pro jistotu, mohl bych jakýkoliv, ale mám zkusit vložit takovýhle. A komentář, samozřejmě chceme uživatele, respektive majitel toho webu k něčemu donutit, takže napíšeme, že to je super shit, tak, aby to bylo trošku kontroverzní a přidáme to jako komentář. Komentář se přidal, je tady prostě, že to je od nějakého hackera, sakra, akorát on má stejnou fotku jako já, to není úplně dobrý, ale to nevadí. Stejný ksicht. A je to nějaký JavaScript, tady dám sám, že to je nějaký super shit, ten obchod. Tady se to vypsalo asi správně, že jo, v tuhle chvíli, protože tady je vidět prostě nějaký text, pravděpodobně se ten JavaScript nespustil. A teď, když na ten web přijdete, tak uvidíte, hele, nějaký tady člověk, nějaký hacker, komentoval, že se mu ten obchod nelíbí, no a dneska s takovýma komentářema, co se dělá, že jo, mažou se samozřejmě. Určitě znáte pár politiků, kteří mažou všechno, co můžou. Takže takovýhle komentář budete chtít taky smazat. Nechcete ho na svém webu, že jo? Protože proč byste ho tam měli chtít? Takže ho budete chtít smazat. A teď si představte, že teď už jste ti majitelé toho webu. A když vlezete na stránku, která se jmenuje pokl.cz/admin, tak tam uvidíte takovou jednoduchou administraci toho e-shopu. Zkuste na tu stránku vlézt. Nebojte, je to všechno fakt bezpečný, když tak já neuteču. Spousta lidí ví, kde bydlím, takže nebojte, nebudu provádět nic špatného. Když na tuhle stránku vlezete, můžete pak jako mazat komentáře. Ano, teda nemůžete, jsem to ještě nedoprogramoval, ale jako byste mohli. Typický dodavatel, že jo. Takže, je tam nějaký komentář, dal by se smazat, a tady je nějaký ten komentář, který se vám nelíbí, chcete ho smazat. Všimněte si jedné věci, ta, která není tady vidět zrovna. Tady byl na té původní stránce byl ten JavaScript vypsaný, že jo, kus nějaký toho skriptu, a tady není. To může znamenat něco. Když se podíváme do toho zdrojového kódu teďko, tak ve zdrojovém kódu je tady pak vidět tady ten kus toho skriptu, který se tam opravdu vypsal. Který se tam prostě vypsal tak, jak jsem ho zadal. Že to znamená, že browser váš teď začal zpracovat tu stránku, našel JavaScript, šáhl se pro ten JavaScript a stáhl ho a něco udělal. Teď ten framework funguje tak, že má dvě části, kontrolní část, kontrolní server a tenhle ten jako klientskou část, tenhle ten JavaScript, který se vloží do nějaký strán. Jmenuje se Hook.js, jakože se ten browser pak zaháčkuje a začnou si povídat s tím kontrolním serverem. Když se podíváme do toho, co se děje na síti, tak vidíte, že každou chvilku si ten JavaScript, který se stáhl do té stránky, povídá s tím kontrolním serverem. Prostě jednou za vteřinu ho pingne, jestli náhodou tam není pro ně nějaká informace nebo něco pošle zpátky a povídají si spolu. Čili ten browser najednou zaháčkovaný do toho kontrolního serveru a můžou si spolu povídat. No a povídají si spolu. A teď ukážeme si ten kontrolní server, co to vlastně dělá nebo nedělá.
A tady. Tady. Kde je? Jo, já jsem se ještě nepřihlásil. Tak. Aha, je to na jejím portu. Tady. Tak. Já se mě přihlásím do toho kontrolního panelu. Tohle je kontrolní panel toho serveru. To je ten můj mizerův kontrolní panel, s kterým může něco dělat. A tady jsou ty vaše browsery. To jsou ty, s kterými se ten panel nebo ta kontrolní část povídá. Tady těch zhruba 10 browserů je zaháčkovaných, povídají se s tím kontrolním serverem. Po každém tom browseru můžeme zjistit spoustu informací, co se tam děje, co se tam neděje, co to je zač, co to není zač. Důležitá věc, v podstatě to vzniklo jenom tak, že ten váš browser spustil ten JavaScript a povídají si spolu. Není to nic jiného, není tam žádný exáč, žádný zero days, žádný takové blbosti. Je to opravdu jenom spuštěný JavaScript ve vašem browseru. Čili první věc, vyzobneme si, co to je za browser, to je nějaký Chrome 74, na jakém systému to běží, co to podporuje, co to nepodporuje. Tady záložka logs potom ukazuje, až se lidi odhlašujou, záložka logs ukazuje, co ten člověk na té konkrétní stránce dělá. Je tady vidět, že zrovna přišel, teďkon překliknul do jiného okna, pak se vrátil zase do toho okna, pak zase šel někam jinam. Tohle jsou všechno události JavaScriptu, na který jde napsat obsluhu. A ta obsluha je napsaná a povídá se prostě s tím kontrolním serverem. Když tu stránku zavřete aktuálně, když zavřete ten tab, nebo když tu stránku zavřete, ten JavaScript přestane běžet. Nebojte, není to tam nějak jako persistovaný, není tam nic takového, ale možnosti tam takový jsou. Je tady záložka commands. Tady pak je zhruba 300 různých příkazů a příkladů, modulů, s kterými je možné něco dělat. Od toho detekce browseru, detekce různých rozšíření, jestli máte LastPass, jestli máte podporu blabla, QuickTime a tak dále, Silverlight, ahoj. Až po nějaký exploity, skenování sítí a tak podobně. To všechno JavaScript. JavaScript toho umí docela dost, není to jenom o překlikávání různých checkboxů a tak dále, ale JavaScript umí posílat požadavky Ajaxem, že jo? Takže když spustíte někde JavaScript na interní síti, tak ten JavaScript může posílat prostě požadavky Ajaxem a tu síť oskenovat, například. Pamatujte si, že neexistuje nic jako intranet. Intranet je blbost. Protože pořád na ně někdo jako může, že jo? Často se říká prostě, intranet je zabezpečený, protože není vidět z internetu. No, za prvý, některé firmy intranet vystaví na internet, přihlásíte se tam přes intranet.firma.cz, takže to není moc intranet, ale zároveň, když někdo třeba bude sedět v kanclu a ten intranet bude přístupný jenom z toho kanclu, ne zvenku, a ten někdo si tam spustí můj kód, JavaScriptový, tak najednou já jako mizer, jako ten útočník, mám přístup do toho intranetu přes ten počítač, který pustil mu JavaScript. Čili jako považujte intranety a všechny tyhle lokální sítě v uvozovkách za internet. Nechovejte se k tomu nikdy jinak. Intranet neexistuje z pohledu útočníka, akorát mu to dává trošku víc práce. Tady ten Beef Framework nabízí právě mimo jiné jednu věc, a to je, že se může chovat jako proxy. Čili tady někde pak je záložka, tuším, že to je Network nebo XSS Race Rider, myslím. Jedna z těch dvou tady, nějaká proxy. Já si prostě ten framework můžu nastavit jako proxy a potom jakýkoliv požadavek pošlu, se nepošle jako rovnou z mýho browseru, ale jde přes proxy toho člověka, který si spustil ten JavaScript a posílá se od ní. Čili já teď tuhle chvíli tady mám možnost používat zhruba 10 různých proxy. Asi 10 různých IP adres, dejme tomu. Podle toho, kdybyste třeba zrovna seděli někde v intranetu, tak prostě v tu chvíli já můžu potom skenovat ten intranet. Intranet neexistuje. Tak. Když mi to dát pryč, jo? Jo, děkuju vás. Ale to mám jako rád, ale pokud je to. Dobrý. Jo. Díky moc. Tak, teďkon tady jsou několik zajímavých věcí, třeba, co tady je, social engineering je taková hezká záložka. Můžeme tady fakeovat různé věci, třeba fakeovat flashový update. Lidi jsou zvyklí, že se věci mají updateovat, že jo, aktualizovat. A flash je takový jako, my bezpečnostní odborníci lidem říkáme, aktualizujte flash, musíte nutně aktualizovat flash. Takže lidi jsou na to zvyklí. No, co by se mohlo stát potom, je, že třeba, když někomu pošlám teda ten flashový update, teď by se na vaší stránce možná mohl objevit, možná,
okýnko s aktualizací na Flash. Je to tak, objevilo se to někomu? Nebo zase nefunguje demo? Mně? Illegal characters found in URL. No jasně, tak to asi mám. Nebo to bude fungovat. Takže jsem rád, že demo šli všem přede mnou. Ach jo, ok. Tak, dobře, tak já zkusím něco jiného. Tady zkusím tenhle. To se vypsalo do sami, jo, illegal characters found in URL. Ach jo. Tak. Já jsem vám chtěl teďkom všem na vaše telefony nebo zařízení poslat fejkový okýnko na update Flashe. Akorát z nějakého důvodu a já nevím proč. Mě to teďko nechce, samozřejmě. Já jsem tady něco předělával a ono to přestalo fungovat. No, tak já to asi muset vysvětlit jinak. To můžeš naklikat v tom, ne? Můžu. To je fakt, já můžu vybrat jenom browser, ale nemůžu, respektive chtěl jsem to dělat všem naraz, takže to před to poslat. Tak já zkusím někomu tady poslat fakeový flashový update třeba. Tak, měl by se zobrazit okýnko s flashovým updatem někomu z vás. Já ho pošlu víc lidem. Execute. Super. Co se zrovna trefil? Fakt náhoda, hele. Já to můžu takhle klikat ručně. Případně ten framework má API, který jsem chtěl využít, abych to nemusel klikat všem vám takhle. Tak on má API, kde můžu prostě říct všem. Super, to jsou náhody. Ty. Dík. Další. To přijde mně, taky ne. Já jsem to chtěl dělat přes API, abych to nemusel tady takhle klikat. Tak, přes API akorát, že moje skriptování v shellu je asi tak dobré jako moje klikání. Takže tam je co. Je ten zvuk, ale já tam nedokážu teď rychle vymyslet tu adresu, kde je to. A to pak zkusím opravit třeba. Tak, dobře. Pomocí tohle z toho nástroje, teda já můžu zobrazovat fejkový flashový okýnka, což by mělo za efekt to, že někdo na něj klikne, určitě by uvidí, je, ale fejkový update prostě na flash, to si, nebo update na flash, ho nepozná, že to je fejkový. Tak se ho začne instalovat a v tu chvíli já mu můžu podstrčit můj program, který si má nainstalovat. Protože prostě je to můj fejkový, jako já jsem vyžádal tu aktualizaci, nebo já jsem zobrazil to okýnko. To okýnko je normální obrázek. Tím pádem, já když v tom browseru můžu něco dělat, já mu můžu toho člověka třeba i zobrazit mu falešní přihlašovací okýnko do té aplikace, nebo do Facebooku, nebo do čehokoliv. On v podstatě nebude tušit, že to je jako vynucený nějakým mizerou, ale uvidí tam okýnko na přihlášení, řekne si, tyjo, co se s tom IT udělali, prostě odhlásilo mě to, nebo jakoby ho to odhlásí, tak on tam zadá jméno, heslo a v podstatě cokoliv prostě do té stránky pak napíše, tak mě může přijít do toho frameworku. Protože to ostatní můžete zkusit. Zkuste do té stránky něco napsat a neodesílejte žádný formulář. Zkuste do ní prostě něco naťukat. Je jedno co, prosím vás, nepište tam zprostý slova. Na telefonech to vlastně nejde. Na počítači můžete psát, i když tam není žádný input. Ale zkuste to, uvidíme. Já to zkusím tady taky. Něco tady. Teď jsem to poslal sám sobě. Tak, dobře. Ale to je teda okýnko falešný. Když bych dal install, stane se něco, co prostě třeba by se stahovalo nebo něco podobného. Když tu stránku reloadnete, to okýnko by mělo zmizet. Tak, žádný input, to nevadí, já tam zkusím něco napsat. Neodeslal jsem žádný formulář. A teď, pokud najdu nějaký okýnko, možná to z toho, že jsem na box. Jo. A není tam žádný input, to je docela dobrá poznámka. To je, dělám si issue na vylepšení. Ale něco jsem do té stránky napsal, respektive ta stránka měla fokus, začal jsem něco psát. A ten framework si vyzobal ty písmenka, které já jsem psal a poslal se do toho mýho kontrolního serveru. Čili v podstatě to, co by do té stránky něco jste napsali, kamkoliv, do inputu nebo prostě někam jinam, tak se vyzobá, protože JavaScript má událost na obsluhu stisku kláves, jo? On key down, nebo co to je, nebo i on key up a podobně, on key press. A v tu chvíli může vyzobnout ten
ten stisk klávesy může zavolat tu událost toho frameworku a ten framework to pošle na ten kontrolní server. Tady z toho, kdykoliv napíšete do stránky něco, považujte to, že to mohlo někam uniknout. Často se říká, jako, když je nějaká phishingová stránka, vy vyplníte jméno, heslo a ještě to neodešlete. Všimnete si, že tam není zámeček, nebo že to končí na .ru, nebo něco. Takže když to neodešlete, že to je OK. Ale to není tak. Jakmile ty stránky něco napíšete, mohli to vyzobnout nějaký tyhle handlery a poslat to pryč. Čili jakmile něco někam napíšete, považujte to za to, že když zjistíte, že to je třeba phishing, považujte to, že to uniklo. Jo? Takže to jsou našeptávání hesel, to si sami, že to je prostě jako našeptávání hesel, pokud je to nenašeptává, pokud jako tam nezadáš, nebo jinak spíš. Našeptávání hesel je to na stránce, která je phishingová, nenabídne. Protože to není ta samá doména, ta sama, tady bych asi začal. Jo, jinak samozřejmě, pokud bys to tam nějak vyplnil, vložil přes stránku a podobně, tak by se to dokázalo vyzobnout taky. Ale to je mimochodem dost odbočka, ale správce hesel do určitý míry brání proti phishingu, protože vám to nenabídne automaticky vyplnit na stránce google.ru, což je asi správná stránka, ale seznam.ru. Tak, čili tohle je už trošku jako taková vyšší dívčí cross-site scriptingu, protože ten framework umí mnoho věcí, prostě, které normálně jako nedokážete demonstrovat přes alert 1, mrzí mě, že to demo nefunguje, já to zkusím pak ještě opravit, až skončím přednášku, podívám se, proč to nejde, zkusím vám ukázat některé další věci. Jenom, když se projdem ty commands, tak tady je nějaký nejzábavnější asi takový je, umí to přehrát zvuk připojených počítačích, což je docela dobrý na konferenci, na přednáškách, připojených 20 lidí, a já mi tam pošlu pochod ze Star Wars, tak to začne přednáškovce hrát, to je docela dobrý. Tak, můžete si o to psát vlastní modul, takže když budete chtít zaútočit přímo na třeba konkrétního uživatele nebo něco takového, můžete si ten modul dopsat přímo vlastní na míru toho, tomu té služby, kterou cross-site skriptujete. Tak, když tu stránku reloadnete, nebojte se, všechno zase bude OK, pokud vám tam zase něco nepošlu. Takže velmi často potom, když někdo jako nevěří, že cross-site scripting je špatný nebo že to je nebezpečný útok, stačí ukázat takovýhle framework a ty lidi si hned uvědomí, že to může být problém. Ale jedná to, že to se tak dobře nedemonstruje. Tak, jak teda ošetřovat vlastně cross-site scripting? Takhle jednoduše, pokud ho máme vypsaný třeba uživatelský jméno nebo jakýkoliv jiný data, takhle jednoduše XSS je možný spustit. Co se často říká, nebo jako první ochrana proti cross-site scriptingu je zavolat funkci, která to nějak jako ošetří. Tady je to funkce HTML Special Hars, což je strašně dlouhý název, proto to asi nikdo nepoužívá. Protože je to něco navíc. Jo? Máte nějak aplikaci napsanou, takhle, ale zabezpečit jí musíte, že napíšete další 20 znaků navíc. A to při každém výpisu, což jako na to určitě někdo zapomene. Jsou firmy, které na to zapomínají a budou na to zapomínat dál. Cross-site scripting byl poprvé popsaný v roce 2000, což dneska je 19 let zpátky a je tady s náma pořád cross-site scripting. Google za něj vyplatí v odměnách, když Google nahlásí nějakou chybu, tak vám dá odměnu, pár dolarů, tak Google ročně za cross-site scripting vyplácí 600 000 dolarů odměny. Což je docela dobrý, mě ne teda. Což je docela dobrý, protože jako je to chyba, která je tady s náma už dlouho. Víme, jak se jí bránit, ale stejně prostě ani u Google to nejde. Nedávno bylo právě zveřejněná ukázka toho, jak někdo našel cross-site scripting přímo v tom vyhledávači. Přímo na titulce google.com šel napsat prostě kus nějakého JavaScriptu a on se spustil prostě a vyskočil ten alert 1. No, i Google, prostě velká takováhle firma, pořád dělá chyby, který prostě můžou o tom vést k nějakému zákeřnímu prostě JavaScriptu, který se spustí v browseru toho uživatele. Takže bezpečnost by neměla být něco navíc a dělat to takhle, při každém prostě výpisu psát tohle je strašný. Tato funkce udělá jednu věc, převede nebezpečné znaky, což v tom případě jsou špička menší než, větší než, na less than, na entitu LT, entitu GT a dvojitý uvozovky na entitu quote. Všechny tyhle tři je potřeba převádět, protože jsou to nebezpečné znaky. Oddělují samostatný nebo oddělují celý tagy nebo vytváří celý tagy. Dvojitý uvozovky oddělují jednotlivé atributy. I pomocí atributu lze udělat cross-site scripting, když tam vložíte nový atribut, třeba onClick, že
Když na to někdo on klikne, tak se spustí váš handler, který něco udělá, třeba cokoliv potom si, si představí, co budete chtít. Vloží tam třeba ten B framework nebo něco podobný. V některých případech ale jako nemusíme psát nový tagy nebo nový atribut, nic takového, protože ten uživatelský vstup už je přímo v tom JavaScriptu. Často to bývá, že nějaký skript a tady je nějaký trackovací parametry nebo něco podobného, nebo název stránky, která se zrovna zobrazila, a pak si to pošlou do nějaký Google Analytics nebo nějakého jiného trackovacího nástroje. Často tam bývá takovýhle skriptík, prostě někam přímo do toho JavaScriptu vypíšem už prostě ten uživatelský vstup. Tady je výhoda jedna, a to taková pro útočníka, že už jsme v tom JavaScriptu. A my už jako nemusíme otvírat značku script nebo vkládat nový atribut, už jsme v tom JavaScriptu. Takže tady by nám stačilo ukončit, třeba kdyby tady bylo vypsané uživatelské jméno, ukončit tím ampersandem, aha, sorry, apostrofem, děkuju, ukončit tím apostrofem prostě ten řetězec a pak začít psát nějaký konec, zbytek nějakého JavaScriptu. Čili musíme řešit i to, aby se ošetřovaly i ty apostrofy. Čili nestačí nám jenom tohle, musíme ošetřit i apostrof. Čili například takhle. To už je docela složitý. Psát funkci HTML special chars. Tady tím flagem, tím end quotes, říkáme, že se má ošetřit i navíc ten ampersand. Že každý uživatelský vstup byste měli vypisovat tímhle způsobem. To nikdo dělat nebudete. A celkem jako vím, to bych se mi taky nechtěl. Tenhle ten způsob ošetřování je ale z roku 90, možná 2001. Ručně ošetřovat věci je dneska jako překonaný, to byste dělat neměli, protože na to zapomenete, to vám docela garantuju. Zapomínají na to velké firmy, T-Mobile a podobně, na to zapomenete. Endcodes teda udělá to, že převede i ten apostrof na nějakou entitu, která není nebezpečná. Na tom při výpisu JavaScriptu se dá použít třeba JSON encode a podobné funkce nějaký, ale musíme na to pořád myslet, to je docela špatný. Tak, jak by to šlo udělat líp? Používejte něco, co určitě možná znáte a používáte. Nějaký šablonovací nástroj, který to řeší za vás. Třeba jeden dobrý, jmenuje se Latte. Jo, jsme tady na nete. Tak, Latte je super nástroj na super šablonovací systém na výpis šablon. Protože jakýkoliv vstup, který mu dáte, jakoukoliv proměnou, on automaticky ošetří. A to ještě tak, že prostě to udělá správně, jestli to v JavaScriptu, nebo jestli to v CSS, nebo podle toho, kam je ten vstup, kde se ta proměna vypisuje. Čili není to jako neděláte nic navíc, je to automatizované, neděláte vůbec nic navíc. A to je ten správný přístup. S tím, jako psát bezpečně by nemělo být, jakože musíte udělat tohle a tohle navíc a tamhle to navíc. Psát bezpečně by měl být ten default. A to je správně, takhle prostě bychom to dneska měli dělat. A asi používáte šablonovací systémy všichni, že jo, nějak předpokládám. Velký problém je to u starších aplikací, kde prostě ten šablonovací systém z nějakého důvodu není použitý, tam často bývá právě nutnost udělat to třeba takhle. A není to úplně jako ideální. Tak. Petr tady zmiňoval taky, že velký problém je s tím, když si někdo jako zkrátí cestu a řekne třeba, já potřebuji psát HTML kód, tak tam napíše, že se ta proměna nemá escapeovat. Předtím ve starších verzích to bylo, že se dal tady vykřičník, což nebylo dostatečně názorný, tím svým způsobem se to escapeování vypnulo. Vypsalo se to tak, jak to přišlo. Takže takhle ne, prosím, tady zpráva z Ostravy, takhle ne. Dneska je to tímhle způsobem, pomocí noescape. Čili pokud někde uvidíte ten noescape, přesně jak zmínil Petr, není to dobře udělané. Je tam potenciální riziko toho, že tam někdo vloží proměnou, která tam být nemá. Já jsem ještě navrhoval, že by to mělo být jako unsafe, aby to bylo ještě naprosto jasný, že to je jako nebezpečný. To noescape pro někoho, kdo neví o tom, jak funguje cross-site scripting a podobně, to není ještě, nemusí ho to trknout. Kdyby to bylo ještě unsafe, možná by ho to trklo třeba víc, ale možná taky ne. Takže takhle ten noescape v podstatě ho jako nikdy nepotřebujete. Já jsem ho, když jsem psal něco v Latte, tak jsem ho nikdy nepotřeboval. Na nic. Nikdy. Není to potřeba. Co třeba, ale když chcete vypsat nějakou flash message, která obsahuje HTML formátování. To je prostě typ, nebo nějakou jakoukoliv zprávu, která obsahuje HTML formátování. Nejjednodušší by bylo noescape, že jo? Prostě ten HTML kód si poskládat v PHP a přes noescape to zavolat. Ne, špatně. V nete je na to krásný objekt, který se jmenuje HTML,
který vám umožní skládat jednotlivý kousky té zprávy za sebe, včetně formátování. A Latte i Netty ho pak podporujou. Čili nemusíte tu zprávu mít jako flash message, třeba jako řetězec, ale můžete tam rovnou přidat ten HTML objekt a ty funkce potom dá v Latte a tak dále o tom ví. Tady ale potřeba dát pozor na jednu věc. A to tak, když skládáte tu zprávu, dejme tomu, že budeme chtít vypsat zprávu uživatel nebo user, nějaký uživatelský jméno byl přidán. A to uživatelský jméno chcete napsat tučně, aby to prostě jako bylo nějak formátované. Takže dal by se použít takovýhle HTML objekt, vytvoříme ho, přidáme nějaký text, pak přidáme nějakou další část, kde bude další element a tučně, který bude obsahovat uživatelský jméno a pak tady bude konec té zprávy, jakože ten uživatel byl přidán. Tady v tom, tohle je pro o něco starší Netty, ale z důvodu, aby se mi tam všechno vešlo, je to takhle. Vidíte tady někde nějaký problém, jen tak úplně náhodou. Jaký, co? Není vyeskripovaný to domy. Přesně tak. Přesně tak. Tady ve starší verzi Netty nebylo rozlišováno, když se zavolá metoda add, co to znamená, jestli to vyeskripuje nebo neeskripuje. No, bohužel to neeskripovalo. Bylo to v podstatě jakoby add HTML. Potom v určitých verzích se přidala, tahle metoda se zavrhla a existují metody add HTML a add text. Přičemž add HTML neescapeuje, add text escapeuje, takže by to mělo vypadat přesně takhle, nebo set text, přesně řečeno. Set text, nastavit set text, nastavit set text. Já tady nastavu set text i pro něco, co není uživatelský vstup, ale pro jistotu. Když pak náhodou někdy přijdu a dám se uživatelský vstup, abych nemusel měnit dvě věci. Tady je to jenom čistý jako text, není to žádný HTML, takže tam prostě rovnou, pokud už můžu, udělám to co nejdřív. Čili proto set text a set HTML, tady ještě starý add. Že rozlišovat mezi tím, jestli přidáváte text nebo ne. Veškerý uživatelský vstup měl by jako set text. Tohle se pak přidám tomu té metodě flash message a přidíte, že se to samo naformátuje tak, jak má. Není potřeba to nějak speciálně ošetřovat, nebo nedej bože vypisovat neescapovaný. A bacha na to, použijte ten set text ve chvíli, kdy je potřeba přidat jenom text. Jednotlivý elementy si můžete prostě udělat potom třeba to tuční nebo cokoliv jiného přes přidání nového elementu. Tak. OK. Co se ale může stát, že prostě třeba zrovna tady to zapomenete, no? Nebo prostě někdy to zapomenete, to se stát může. Lidi zapomínají, my jsme lidi, takže budeme zapomínat taky, to se stát může. Jak bychom ale dneska tomu měli jako se pokoušet zabránit, nebo co bychom dneska měli dělat, aby jsme nezapomínali? Zapomínat budeme furt, pojďme si to přiznat a pojďme to vzít odinut, pojďme na to od lesa. Pojďme přiznat, že OK, naše aplikace někdy nebudou úplně bezpečný, není to ani možný prostě mít bezpečnou aplikaci, ale pojďme udělat něco pro to, aby to bylo aspoň co nejvíc zabezpečený. Na to se můžeme pojít do historie. Když se podíváme tady na ten krásný barák, co tady máme, ten hrad, nebo co to je, tak oni si taky jako neřekli, že hele, bude stačit, když tady máme jednu vysokou zeď, to nikdo nepřekoná, že jo. Pak přijde někdo vysoký jako Petr tamhle a ten prostě to přeleze a je to. Nebo přeskočí ten bazén tady. Když se podíváte na tenhle ten hrad, tak ten má spoustu různých úrovní zabezpečení. První z nich je tady ten bazén okolo. Stačilo by dnešní typický ajťák by řekl, ale to je v pohodě, tam stačí jen ten bazén, přijdou lidi, kteří umí plavat a je to v pohodě. No ale pak přijde někdo do toho přeplave nebo překročí, vlastně, nebo si tam dá nějaký most, tady třeba udělá nebo něco, je vevnitř. Takže oni s tím počítali kdysi dávno, řekli, OK, tak když někdo překoná ten hradní příkop, tak mu tam dáme vysoký zdi. No a co když překonají ty vysoký zdi, dáme tam ještě prostě další vnitřní zdi, kdyby se dostali dovnitř, tak aby se museli dostat ještě přes víc různých prostě těch zdí. Pak tam dáme vysokou věž a sem dáme tu princeznu. Kdyby někdo chtěl tu princeznu, tak jako nestačí tam rovnou vlézt, ale prostě musí překonat tohle, zeď, pak tady nějaký ještě stráže a tak dále. Samozřejmě by mohl přijít no vrtulníkem, že jo? Ale tady byly laserový střílny, takže to by tak ne. Takže pořád myslel už tenkrát myslel na to, že co by se stalo, kdyby náhodou prostě, co tohle, a co když náhodou prostě. No a nakonec teda jako úplně asi nejlepší ochrana byla, takže ta princezna byla ošklivá. No. Ale pak přišli obyvatelé Německa a to radši. Se svými speciálními choutkami, a to je jedno.
Takže dnešní aplikace se měly navrhovat stejně, přibližně podobně. No, více úrovní ochrany, kdyby náhodou jedno jsme překonali, aby tam byla další. Tyhle z té metodě se říká někdy metoda hradu. Měli bychom chránit aplikaci nebo stavit obranu pomocí metody hradu. To je přesně ono. Víc úrovní, když náhodou jedna selže, bude tam pořád nějaká další, kterou třeba už někdo nepřekoná. Je možný, že jo, ale i tak prostě. Do tohle z toho hradu se tak někdo mohl dostat, že jo. Přijeli bagrem prostě, rozrazili tohle a pak vylezli po žebříku a měli princeznu. Ale nebude existovat nikdy totálně bezpečná aplikace, ale měli bychom se snažit aspoň udělat co nejvíc bezpečnou, co nejvíc úrovní ochrany, který je prostě těžší a těžší překonat. Když náhodou někdo zapomene oescapovat nějakou zprávu, je to blbý. Ale jako pořád by tam měla být nějaká další úroveň, že když to zapomene oescapovat, tak prostě ještě to nemusí úplně vadit, ještě to nemusí být to nejhorší, co se může stát. Mělo by to být jako černobílý prostě, je to bezpečný, nebo někdo to novoescapoval. My si ukážeme teď pár různých takových úrovní ochrany, které už normálně běžně používáme, možná o tom ani nevíme. Pár si ukážeme. Tak, nejčastěji se cross-site scripting používá třeba ke krádeži cookies. Vypadá to nějak takhle asi. Tady ten uživatel vypadá přesně tak, že jo, co se to právě stalo. Přesně takhle se kradou cookies v browserech. Cookies jsou velmi často třeba session ID, že to si někdo vezme to session ID a potom v tu chvíli prostě to session ID si vezme, dá si do svého browseru a vydává se za toho návštěvníka, který tam byl zrovna přihlášený z nějakého administrátora. To je docela blbý, že jakmile se povede v browseru spustit kus nějakého JavaScriptu, najednou se nějaký ten útočník může přihlásit jako administrátor e-shopu. To je strašný prostě. Zapomenete někde napsat HTML special chars a celý e-shop je v háji například. To je blbý, jo. To je prostě, to je, kdybyste tady měli ten hrad a neměli tam prostě vysoký zdi a nic, prostě jenom takhle ten příkop. Prostě. To nestačí, to je velmi špatný. Jedna z takových dalších úrovní ochrany, pojďme teda říct tohle. To správné ošetřování pomocí HTML special chars je ta jakoby primární úroveň. To by mělo být všude. To je ta hlavní ošetřovací úroveň, která se dá, jako, nebo která se má používat. Ale někdo ji možná zapomene, jak si přidat nebo zapomene to ošetřit, čili pojďme si říct další úrovně, které by mohly ten útok zastavit. Když to cookie, třeba to PHP SSID, označíme jako HTTP only, čili je to cookie, která nejde číst JavaScriptem, jenom se přináší po té HTTP úrovni nebo HTTP SOT, tak i když tam už někdo spustí JavaScript v té stránce, je to blbý. A nedostane se třeba k té PHP SSID cookie, která identifikuje toho uživatele. Čili ten útok se třeba nějak zastavil, nebo ne zastavil, ale nenapáchal tak velký škody, jako by napáchat mohl. Čili tohle je jedna z dalších úrovní ochrany. Prostě. Když už se tam je spustí nějaký JavaScript, té stránce zákeřnej, tak aspoň ať neukradne tuhle cookie. Jasně, může vytvořit falešný login formulář, může prostě zahrát Star Wars písničku nebo něco takového, ale neukradne session cookie. To je další úrovní ochrany. Čili to už se často používá, ne vždycky, bohužel některé služby to stále nepoužívají, ale měli bychom tohle to mít jednoduše prostě zaškrtnutý, nebo v konfiguraci frameworku, nebo v konfiguraci cookies, ten flag nastavovat. Další úroveň ochrany, která běžně je v browserech, už a používáme, je takzvaný XSS filter nebo XSS auditor. XSS filter auditor funguje tak, že ten browser se kouká na to, co se z něj odesílá, jaký požadavek se odesílá a co se vrací zpátky. Když se náhodou odesílá něco, co vypadá jako JavaScript a vrátí se to zpátky do té stránky, tak browser to zablokuje. Protože to pravděpodobně bude jeden z typů cross-site scriptingu. Ten XSS filter můžeme řídit pomocí HTTP hlavičky, která jde ze serveru do browseru. Ta hlavička se jmenuje XXSS Protection 1. Čili XXSS Protection, to je ten XSS filter, nebo XSS auditor někdy. Zapneme ho a ještě řekneme, jaký mod se má používat, jaký režim. Ten auditor funguje ve dvou režimech. První je, že se stránku snaží vyčistit, aby uživatel přesto něco viděl, jakoby vyfiltrovat ty nebezpečné JavaScripty a pak zbytek zobrazit. Druhý režim je, že se stránku snaží zablokovat, vůbec se nezobrazit. To je režim, který bychom měli používat, aby když už dojde k nějakému takovému pokusu, aby se ten auditor tu stránku nesnažil jako vyčistit. On není ten auditor nebo ten filter není dokonalý, protože hele, on musí poznat, že to je JavaScript,
což někdy nedokáže ani ten programátor skoro. Musí poznat, že to je JavaScript, který mu odchází, a ještě, že se mu vrací to samý zpátky. Musí to udělat rychle, bez toho, než by ten JavaScript spustil. Čili ne vždycky mu to vyjde, a jsou tam různě takovýhle trable s tím, že lepší je, jako, aby tu stránku vůbec neošetřoval, ale jakmile pozná, že to je JavaScript, stránku vůbec nezobraz. Vypadá to pak nějak takhle. To je třeba stránka z Chromu, nebo z Chrome a z browseru, který jsou postaveny na Chrome, a vypadá by nějak takhle. Stránka nefunguje, Chrome detekoval nějaký divný kód na stránce, a tady pak je chybový kód error blocked by XSS auditor, že stránka zablokovaná XSS auditorem. A já to můžu ukázat přímo asi rovnou v browseru, třeba na nějaký mojí testovací stránce. Tady. Tak, nějaká testovací stránka, kde v URL vidíte, schválně tam posílám prostě nějakou hlavičku a ještě tam pošlu nějaký text, script alert 1, jenom na ukázku, prostě se do té stránky vypíše. Právě se to zablokovalo. Když se pak podíváme do konzole, tak v konzole bude napsáno taky. XSS auditor zablokoval přístup ke stránce blablabla. Protože zdrojový kód toho skriptu, to, co se mu vrátilo zpátky, byl nalezený v požadavku. Čili to, co šlo, tak se mu vrátilo zpátky a on to zablokoval. Ve zdrojovém kódu té stránky, když si dáte Ctrl-U, tak tady pak je červeně zvýrazněný, co se mu nelíbilo. Až na to najde ještě myší, ať. Tak nám ještě napíše, že hele, tenhle ten token obsahuje reflected XSS vector. To je přesně to, co detekoval, když odcházelo, a přesně to, co se mu vracelo zpátky. Ale stránku zobrazil, nebo respektive v tom suchu je nezobrazil. Když to zkusíme poslat bez tohohle z toho mode block, tady nahoře máme mode block, když to zkusím bez toho mode block zkusíme pryč, tak se stránka normálně zobrazí, něco se zobrazilo, ale ten skript se nespustil. Ten se vyfiltroval pryč, ale stránka se zobrazila. Ale pořád tady je. Tuhle tu věc nespustil. To je defaultní chování, ono se to mezi browserama a mezi verzema mění. Aktuálně je to filtrování opět defaultní chování v Chromu. Ještě v minulý verzi v 73 to tak nebylo. V 73 to defaultně blokovali. Když nepošlete žádnou hlavičku, ten auditor je pořád aktivní, pokud ho nevypnete. Defaultně je zaktivovaný, defaultně je zapnutý. A jeho chování je od 74 dál filtrování do 73 včetně blokování. Takže to je další úroveň toho vlastně, co běžně se používá. Ale máme, že HTML spešechář z první, HTTP only cookies, další druhá úroveň a XSS auditor je další úroveň, která může něco zastavit. Takže můžete poslat takovou hlavičku, XSS Protection 1 Mode Block. A ještě ta hlavička má speciální rozšíření, token report. Když se ten auditor aktivuje, což může znamenat, že na vás někdo páchal nebo spáchal nějaký úspěšný útok, tak je fajn, abyste o tom věděli, že jo? Co nejdřív. Ne, aby vám někdo prostě napsal hahaha, pitomci, že jo, na Twitteru a potom budou lidi psát, že tam máte chybu. Tak je dobrý, abyste o tom věděli co nejdřív. Ten XSS auditor má možnost reportování. Když pošlete takovouhle hlavičku report, nebo tenhle ten token, nebo directory report a nějakou URL adresu, tak jakmile se ten auditor aktivuje, tak vám browser pošle report automaticky. Což by mohlo znamenat, že prostě někam si to budete posílat a jakmile tam bude něco v logu, pravděpodobně někde došlo k nějaký chybě. Je to nestandardní rozšíření, musíte si tam doplnit takhle ten report, ale aktuálně to podporují všechny browsery, které podporují ten XSS auditor. Protože má ho Chrome, tento rozšíření má, Firefox ten auditor nemá, nemá ho IEčko, toho mělo, ale z IEčka odstranili ten auditor a z Edge browseru taky, ale zase nový Edge browser je založený na Chromiu, takže ho zase má. Je v tom trošku bordel. Je nějaký důvod, proč jsou tam? Jo, protože ono je to docela magie. Jo? Prostě musí poznat, že to je JavaScript, vrací se zpátky a bývá tam dost chyb. Skoro v každé verzi toho browseru je možnost ho nějak bypassnout. A on je to takový jako boj, prostě, jak taková ta hra, kdy zamačkáváte ty krtky v té díze. Prostě.
A oni řekli, jako, ale pojďme radši investovat peníze a zdroje lidí, programátorů do něčeho, co není tak prostě jako totálně jako náhodný skoro. Takže spíš budou investovat peníze do content security policy. Což je třeba i jako stanovisko Mozily. Nebudem dělat XSS auditor, protože to je jako velmi těžká věc na to, aby to fungovalo správně. A pojďme radši prostě sypat peníze nebo prostě investovat do content security policy, o kterým mluvím za chvilku. To je mimo jiné i důvod, proč v Chromu do verze 57 byl default filtrování, od 57 blokování a od 74 zase filtrování. Oni zjistili, že když si ty stránky defaultně blokujou, takže to zase způsobuje jiný bezpečnostní chyby. Prostě je to fakt jako ten XSS auditor je těžká magie. Je to docela jako problematická věc. Takže proto je to pryč z Edge browseru. A těžko říct, jak dlouho to vlastně bude v Chromu. Chrome tým se zhruba před půl rokem vyjádřil, že to tam nechají, ale těžko říct, jak dlouho to tam vydrží. Uvidíme. V každém případě není důvod to nepoužívat. Aktuálně to tam k dispozici je. Browser to defaultně používá. Vy mu ještě můžete takhle pomoci, že to budete blokovat a budete si posílat reporty. Ten report je to nějaký JSON, který vám browser pošle. A ten JSON má dvě políčka, request URL a request body. Request URL je prostě URL, na který se ten auditor aktivoval, a v request body je případně tělo post požadavku, který ho aktivoval. Z toho dokážete rekonstruovat, kde k té chybě došla, případně opravit. Pokud je to chyba, pokud vás se někdo netrolí, třeba. Protože samozřejmě ta hlavička je vidět normálně v hlavičkách, který přicházejí do školičku. A tady je vidět ta URL adresa toho reportovacího endpointu a někdo vám tam může posílat blbosti, ale to už potom dokážete zjistit, jo? Podpověje to Sentry nebo některý z těch poskytávacích systémů? Myslím, že Sentry by mohlo. Já jsem se tím opravdu jistý, ale myslím, že by mohlo. Myslím, že Sentry má jenom CSPčku. Jo? Tak se jsme se právě viděli. Ono je to jako velmi jednoduchý prostě logovat si nějaký endpoint, co nám napsal, který prostě vezme ty dvě věci a někam ho uloží. Ten log by měl být prázdný. No, jakmile v tom logu něco bude, může to být buď to chyba, nebo vás někdo trolí. Ale to fakt poměrně rychle poznáte. Je dobrý si k tomu třeba logovat ty hlavičky, jaký browser to byl a prostě co vám to pošle, tak ten browser to se dá třeba zalogovat. Můžete taky použít nástroj, který se jmenuje Report URI. Já shodou okolností na tomhle nástroji pracuju. Začal jsem na něm pracovat až poté, co jsem ho začal doporučovat. Je fakt dobrý na různý reportování, prostě si do něj můžete poslat spoustu různých reportů a ono vám to tady pak bude vypisovat. Takže to se dá taky použít na, pokud to neumí Sentry, nebo pokud si nechcete psát vlastní, prostě XSS reporty se sem dají použít, posílat. Tak. Když jsme mluvili o tom, že třeba ty browsery ten XSS auditor už nepoužívají, a mluvil jsem o tom, že chtějí spíš investovat do content security policy, že chtějí víc pravděpodobně tlačit tuhle technologii, tak si o ní pojďme říct. Content security policy CSP je relativně nová věc, relativně nová, je to pár let už starý, už to má třetí verzi dokonce, ale je to přístup takový. Je to o tom, že my můžeme browseru říct ze serveru, aplikace nebo server, může browseru říct, jaký zdroje má do stránky načítat. Je to, content security policy je HTTP hlavička, která jde z serveru do browseru a tam mu může říct prostě, načítej obrázky třeba jenom odsud. Načítej JavaScript jenom tady odsud. Což teda znamená třeba, načítej JavaScript jenom jakoby z mojí domény. Načítej obrázky jenom prostě z mojí CDNky a podobně. Kdyby někdo do té stránky přesto dostal prostě kus HTML kódu, který třeba bude načítat JavaScript z toho mýho frameworku, tak se mu ten JavaScript v tom browseru nemusí načíst. To můžu ukázat. Snad to bude fungovat. Tak, já tady vezmu tuto stránku. Jo. A teďkon tady zkusím zeditovat ten script. Musíme tam přidat hlavičku Content Security Policy. Tady přidáme hlavičku Content Security Policy a do té hlavičky dáme tam třeba Default SRC. Default SRC je direktiva, která říká, že všechny jakoby SRC direktivy, Script SRC, Image SRC, Style SRC a další,
pro ně platí to, co tady teďko nastavíme. Já můžu říct, ale všechny direktivy, ty script srdce, imogl srdce a tak dále, můžu načítat pouze ze zdroje self. Self apostrofek znamená to jakoby sám sebe, odkazuje to na sebe sama. Když to říká načítat tyhle si zdroje obrázky, JavaScript a tak dále, je možný jenom z té samé domény. Když teď tu stránku zkusím znova načíst, vyobrazíme si developer tools, načteme tu stránku znova, tak jednak už tady v developer tools vidíme, že to je zablokovaný, že jo, blocked by CSP. Čili ten hook.js načítaný z toho mýho Beef frameworku je zablokovaný. No, tady jako je rovnou vidět blok CSP, vůbec se to nenačetlo. Teď v konzoli bude napsáno něco jako odmítl jsem nahrát, tohle ne, refuse to load the script, nenačetl jsem tenhle ten script, protože porušil nastavení content security policy, default CRC self. Čili browser vůbec nenatáhl. I přesto, že to do té stránky někdo dostal, selhala ta první úroveň, není tam toho HTML special chars, tak browser to zablokoval, protože zafungovala aspoň nějaká ta další z těch druhých úrovní. No, zafungovalo CSP a skript se nespustil. A to i přesto, že to v tomhle HTML prostě je. Tohle je docela jako super věc, protože můžete jako whitelistovat zdroje, které se do stránky mají načítat. Což třeba, když máte administraci, tak bude nějaká CDN, možná jedna další doména. Takže můžete prostě nějaký administrace a tak dál poměrně dost jako omezit. I kdyby do té administrace někdo něco dostal, tak se mu to nemusí spustit. Dělat to třeba na jako veřejných webech může být těžký, protože často ty weby do sebe načítají různý Google Analytics, trackovací skripty, další trackovací skripty a ještě další a spoustu různých JavaScriptů. A ta content security policy to nějak omezí, ale ty skripty si ještě můžou načítat další skripty a další a je v tom docela goláš. Takže na tom veřejném webu nasadit to na funkční, na běžící veřejný web může být docela těžký. My jsme to dělali na Slovomatu před dneska už skoro možná 5 lety. Nakonec jsme to nějak nasadili, ale od té doby na to skoro nikdo nešáhl, protože udělat to, vlastně, když jsme to nasazovali content security policy na Slovomatu, tak kolega měl asi 280 úkolů, že má někde něco změnit v JavaScriptu, prostě, aby se to načítalo jinak. A byl to docela jako opus práce, takže nasazovat na funkční web to není úplně jednoduchý. Ale zase, můžete to třeba nasadit na administraci. Ta hlavička, co se posílá, platí vždycky jenom pro tu konkrétní stránku. Není to jako pro celý web nebo nic takového. Jakmile ta stránka dostane tu hlavičku content security policy, tak v tu chvíli to platí. Tady to bude někde vidět, tady nám někde ta hlavička přišla, content security policy, jo, hned první. A ze sebe přišla tato, takže browser pro tuhle stránku aplikuje tuhle politiku. Čili třeba pro nějaké administrace můžete tu politiku nasadit nebo poměrně víc omezit. Tak, je tam spousta různých direktiv. Můžete ovládat to, odkud se načítají obrázky, odkud se načítají skripty a další. Je toho fakt hodně. My si některý základní ukážeme. Default CRC self, zmiňovali jsme všechny direktivy, které končí na CRC. Image source, script source, style source a nějaké ještě další. Tak řekneme, že se mačte pouze z mojí domény. Self odkazuje na sebe sama, na doménu. Není to na cestu, ale je to origin. Origin je protokol, doména a port. A nic jiného. Self je ten samý origin, na kterým je ta stránka načtená. Tak, ovšem, když třeba načítáme do stránky Google Analytics, musíme to rozšiřovat. My jsme si defaultně povolili nějaký moji doménu, nebo tu aktuální doménu, a dokonce musíme to rozšiřovat. Přidáme teda image source, obrázky načítají ze self, zase, a přidáme k tomu googleanalytics.com. Že je možný obrázek načíst i z Google Analytics, protože Analytics si tam dělá nějaký požadavek na obrázek, takže přidáme k tomu tohle. To ale nemusí stačit, musíme přidat i načítání JavaScriptu z googleanalytics.com například. Řekneme obrázky i skripty z mojí domény a navíc z googleanalytics.com. Takže teď útočník by musel udělat to, že na googleanalytics.com nahraje nějaký skript a pak ho vloží nám do stránky, to by bylo docela dobrý. Nebo ho musí nahrát na naši doménu, což se někdy stát může, ale pořád je to jako minimalizování rizika. Content security policy není o tom, jako ten útok zastavit, to další úroveň ochrany,
Čili někdy by to ten útok mohlo minimálně třeba minimalizovat. Nebude to fungovat v browserech, který CSP neumí, jasně. Ale není to primární úroveň. Jo? Berte to tak, že to je sekundární úroveň a ty nemusí prostě vždycky fungovat. Sekundární CSP není náhrada HTML Specifiers nebo dobrýho šablonovacího systému. Nikdy ani nebude. CSP je jenom další úroveň. Čili pořád byste měli používat šablonovací systém, který to ideálně automaticky vyskripuje, nebo HTML Specifiers, nebo něco takového. Ale je to další úroveň. Není to náhrada za HTML Specifiers nebo template. Jo? Umí to takhle filtrovat i XHR-ka, aby se nedalo přes ten být třeba skenovat? Jo, je tam direktiva Connect Search. Aha. Případně Connect Search platí na to Default Search. Jo, je tam Connect Search, která je přesně pro ten AJAX. Takže kdybyste posílali AJAXem někam požadavek jinam, tak si ho musíte buď to povolit přes Connect Search, nebo vám to nebude fungovat. Hezky. Tak. Někdy je dost jako oprus všechny ty skripty jako povolit, zvlášť na tom běžícím webu. Analytics načítají tohle, další skripty načítají další a tamhle to. Takže můžeme udělat to, že povolíme vlastně jako všechny skripty, všechny inline skripty. Inline skripty jsou ty, které jsou napsané přímo v té stránce. V tom HTML kódu mezi značkou script a konec skriptu, nebo to jsou v těch atributech onclick a podobně. Tomu se říká inline JavaScript. A ten se povoluje přes direktivu unsafe inline. Unsafe inline, unsafe. Autoři té specifikace řekli, hele, inline JavaScript je potenciálně nebezpečný, protože o něm nikdo nic neví. Nedokážete říct, odkud vlastně pochází. V tom browseru to nedokážete říct. Nelze jako říct, jestli ten JavaScript tam dal autor té aplikace, nebo jestli tam vložil nějaký útočník, těžko říct. Takže tady je to jako poměrně dobře udělaný. Si řekli, hele, pojďme veškerý inline JavaScript označit jako unsafe, protože je potenciálně nebezpečný. Když ho chcete povolit, musíte napsat direktivu unsafe inline. Tak. CSP má takové věci, jako že umožní třeba načíst, nebo respektive povolit vkládání různých frameů do stránky, jenom z určitých domén. Tady je třeba vkládání nějakého YouTubeového videa, frame search, čili můžeme na stránce vytvářet framey z domény youtube.com. Jinak frame search by patřil to default search. No, to default search je takový jako deštník prostě nad různýma direktivama, včetně frame search. Kdybyste chtěli do stránky vkládat YouTube videa, musíte si prostě povolit YouTube nebo YouTube nebo cookie.com. Můžu dotaz? Určitě. Default search a ten frame search se stýkají? Ne. Ono nahradí. Mhm. Děkuji. Nahradí ho. To je vidět dobře na těch imago search a script search. Tady přidávám to self taky. Jo, jakmile tady imago search nebo script search nebo frame search, tohle se jako úplně ignoruje. Bere se vždycky jenom tohle, nesčítá se. Dík za dotaz, dobrý. Jo. CSP umí takové věci, jako třeba omezit, kam se můžou dosílat formulář. Což je docela dobrý. Když vám do stránky někdo vloží falešný login formulář, tak na co mu to je, když ho nemůže odeslat k sobě? Takže my mu omezíme odesílání formuláře jenom na to, že ten formulář jde odeslat jenom na tu samou doménu, nebo prostě kam se odesílá. Nebo odešlete ho kamkoliv, což je docela dobrý. Sice zase útočník tam může vložit ten lokal, který jako představuje formulář flashovací a neodešle ho k sobě. Tohle je mimochodem dobrá věc i na obranu proti kradení CSRF tokenu. CSRF se trošku zmiňoval ty. CSRF tokeny jsou třeba speciální tajný políčko, ne tajný, skrytý políčko ve formuláři, který má nějaký token. Pošle se na server a ten token autorizuje tu akci, která se má provést. Ty tokeny se dají ukrást. Jak? Třeba tak, že do stránky někdo vloží takovýhle input. Kamkoliv. My jsme se učili, když chceme odeslat formulář, takže ten formulář se odesílá tlačítkem, submit tlačítkem, který je mezi značkou form a konec formu, že jo? Když to tlačítko dáte mimo tyhle značky, tak vám to ten formulář neodešle. Takže mezi značkama form a konec formu. No, jenže pak přišlo HTML 5, který je fakt boží, protože umožňuje udělat takovouhle věc. Kamkoliv do stránky můžete vložit input type submit. Kamkoliv. Úplně mimo ty značky form a konec formu. Ale pomocí atributu form tohle tlačítko spárujete s tímhle svým formulářem. ID form 1 například. Tohle tlačítko potom bude odesílat tenhle ten formulář, který je úplně bůh ví kde. No a ještě můžete říct, kam ho má poslat.
Přes form action tady bude nějaký formulář, prostě, který bude mít IDčko form 1 a bude se odesílat na nějaký login, třeba na nějakám, to už je jedno. Tímhle tlačítkem ho prostě můžete poslat úplně jinam. Což je naprosto boží. Já nevím, proč to tam je v té specifikaci, ale je to boží. Samozřejmě, když tomu tlačítku dáte nějaký text, jako sem neklikej, nebo něco takového, tak samozřejmě na to nikdo neklikne, že? Tak. Takže proti tomu se dá bránit přes form action search. Bacha na to, form action nepatří do default search, protože je to form action, není to form search. Zjednodušeně řečeno. Je to samostatná direktiva, kterou musíte uvést. A je to docela dobrý, jinak by prostě někdo mohl krást tokeny. Jak by to udělal? Když tady bude nějaký formulář s nějakým tokenem, tak ono tímhle tlačítkem odešle ten formulář k sobě, včetně toho tokenu. A tím pádem ten token získá. A může udělat formulář s tím samým tokenem například. Protože ten token se neodešle na tu aplikaci, čili se jakoby nepoužije, ale odešle se tomu útočníkovi. Čili formuláře je taky dobrý omezit na to, aby se posílal jenom tam, kam se posílat mají. Zmiňoval jsem u XSS auditoru reportování, CSP ho má taky, Content Security Policy má reportování taky. Direktiva Report URI říká, kam se má poslat report, pokud dojde k porušení té politiky. Vy se můžete dozvědět, že na stránce XY došlo k porušení politiky třeba default search self nebo form action self a můžete tu stránku, můžete třeba začít zkoumat, jestli tam někde byla nějaká chyba, nebo jestli to je jenom zavirovaný počítač, nebo zákeřná Wi-Fi, nebo nějaký reklamy, nebo něco podobného. Ty reporty si můžete posílat zase kam chcete, je to nějaký endpoint, kam se ten report pošle, je zase nějaký JSON. Já jsem, když bylo CSP relativně nová věc, tak jsem si napsal vlastní reportovací endpoint, kam jsem si posílal všechny reporty z toho. A všechny jsem je nečet. Protože i na mém webu, kam chodilo tenkrát asi 5 lidí za týden, to by generovalo docela dost věcí. Lidi mají zavirovaný browsery, mají tam divný extenze, který tam strká reklamy a tak podobně. A všechno to generuje reporty, protože to porušuje tu politiku, že jo. Když tady je napsáno Imago Search Self a jenom Google Analytics a nějaká extenze tam vloží obrázek prostě s nějakou reklamou, tak to samozřejmě poruší tu politiku. Což je za prvý docela dobrý, protože uživateli se nezobrazí ta reklama. A za druhý mě se pošle report. Protože prostě browser to vidí jako porušení politiky. No, takže dopadlo to tak, že jsem vždycky jednou za týden přišel do databáze a všechny ty reporty smazal. Asi 800 reportů vždycky každý týden jsem je smazal a nečet jsem je. Jako v podstatě to sami děláte s e-mailama, že jo? Takže to jako nebylo moc dobrý. Jo? Ten vlastní reportovací endpoint jako je fajn, ale chodí tam spousta věcí, které jako, prostě nebudete to stejně číst. A pak jsem objevil službu Report URI, začal jsem ji doporučovat na přednáškách, začal jsem o ní mluvit, která ty reporty umí sbírat a agregovat, zobrazovat je do grafu a zobrazovat jejich prostě jejich výpis a počet a tak dále, můžete si filtrovat různě tak. A pak mi ten její provozovatel napsal, hele, jako ty o tom mluvíš na přednáškách, já s tím potřebuji pomoct, tak mi pojď pomoct, tak jsem řekl, tak jo. Takže proto jsem na ní začal pracovat. Ovšem doporučuji pořád, protože je to poměrně fajn. Vypadá to nějak takhle asi. Tady je třeba vypsaný nějaký report, kdy se mi do stránky, do nějakého mého článku, někdo snažil vložit obrázek z URL adresy proxdevcool.com/metric. To smrdí. To ve své stránce nechci. No, to je nějaký, buchví, co to je, já to tam nechci. Udělal to 9x Chrome na Windows nějaký a tady pak je ten report. A my z toho vyzobneme tyhle ty údaje, které jsou, vyplníme do tyhle tabulky, ale přesto si ten report můžete zobrazit. Je vidět zablokovaný URL proxdevcool.com, dokument URI, kde k tomu došlo, jaká direktiva, jak byla originální politika a ještě pár dalších věcí tam může být. Čili tam se jsou ty reporty, které vám budou chodit. Můžete si je prostě sami buď to zobrazovat nebo s nimi něco dělat. My to ještě kreslíme do grafu, protože to je docela dobrý, že vidíte nějaký trendy v tom. To je docela důležitý u takovýchto věcí. Vidět trendy, jestli tam náhodou něco nevylítlo, nějaká věc, a jestli tam něco nezůstalo. Akorát, že já nemám placenou verzi, takže tady... tady nic neuvidíme. A v každém případě tady má být graf, představte si, že tam jsou nějaký grafíky. Jo. Co je pak důležitý? Ono tam vždycky něco bude, nějaký šum tam bude. Ale tady by byl problém, kdyby něco vylítlo nahoru a drželo se to tam. Je dobrý to ještě třeba porovnat s návštěvností, protože čím vyšší návštěvnost, tím třeba víc zavirovaných browserů například.
Takže jakmile tam něco vylítne, zůstane to tam, může to být za první útok, nebo za druhý byste zapomněli něco povolit. Je dobrý se pak do toho reportu podívat a podívat, abyste věděli, co s tím můžete dělat. Některé ty reporty, tady to byl obrázek porušení IMG-SRC, některé ty reporty, třeba Script-SRC, tady mi někdo do stránky vložil nějaký eval, já tam nechci takový věci. Takže bral se to zablokovat, to je správně. A tady dokonce mi poslal ještě script sample toho, co tam někdo vložil. Kousek JavaScriptu v tom reportu, který tam někdo vložil nějaký něco prostě nějaký, je tady asi prvních 40 znaků a podle toho můžu třeba poznat, co to je. A můžu to vygooglovat, co to bylo za třeba konkrétní JavaScript, nebo prostě jako můžu zůstat v klidu, že to není můj kód, že to jsem jako nezapomněl povolit. No, že to jenom prostě někdo tam vložil nějaký se extenze útočník a tak podobně. Script sample ovšem povolíte, script sample musíte extra povolit. Standardně to tenhle si script sample neposílá, musíte to povolit ve script src pomocí direktivy report sample, aby vám browser ještě extra poslal i ten report. Čili script src report sample, pokud tam to report sample není, ty reporty, ten vzorek, ten script sample se neposílá. Musíte doplnit ještě dovanstvo. Tak, to je taková základní jako CSP nastavení. Je to poměrně dost práce. Rozhodně bych asi začal tím, pokud byste to chtěli nasazovat, třeba na nějakou administraci, kde máte relativně omezený počet lidí a relativně omezený počet zdrojů, který si do té stránky načítají. Ale na druhou stranu, administrace je poměrně jako důležitá věc, že jo. Když se do ní někdo dostane, nebo v ní někdo spustí JavaScript, už to bude velký průser. Protože prostě se někdo může vydávat pak za třeba za administrátor. Když byste chtěli CSP nasazovat, tak to má takový speciální režim, který jsme report only. Report only funguje tak, že jakmile by došlo k porušení politiky, tak browser vám pošle report, ale stránka se chová normálně, jako by tam žádná CSP nebyla nastavena. Report only se nastavuje hlavičkou CSP, nebo Content Security Policy Report Only, a je to opravdu jako report only režim, čili jakmile by došlo k porušení politiky, pošle se report, ale stránka funguje naprosto normálně. To se právě hodí třeba, když to chcete zavést nově, nebo tu politiku chcete změnit, nebo s tím něco udělat, tak prostě použijete CSP report only režim, a dozvíte se o reportech, který vám chodí, ale stránka se chová naprosto normálně. Takže můžete třeba říct jako OK, nic jsme nezapomněli povolit. No, prostě nebo ta naše nová politika, to nastavení funguje. Takže na začátek určitě CSP report only, Content Security Policy report only. Můžete poslat obě hlavičky, jak Content Security Policy, tak Content Security Policy report only. Ty direktivy můžou být jiný v každém. Čili CSP report only, když třeba upgradeujete politiku nebo děláte si něco dalšího. Tady jako sestavit takovouhle politiku nějaký funkční běžící web je docela těžký, protože prostě je spoustu různých direktiv, spoustu různých povolení, prostě různých domén. A když jsem mluvil o tom Slavomatu, když se podíváme na to, jak to vypadá na Slavomatu ta politika, nastavená, tak to bude vypadat poměrně tak, YOLO frame library, ok. Tady asi, jo. Tady začne a tady ještě neskončí. Je tady spoustu různých direktiv a spoustu různých, když se pám na script.src, zkusím někde najít script.src. Jseš script.src, to bude někde. Tady script srdce začíná někde tady, si povolí svoji doménu, unsafe inline, povolí eval, pak tady tunu dalších různých domén, to tak skončí, jo, tady to skončí, S, nic. Mají tady spoustu různých domén, který prostě povolují a ta politika je docela dlouhá, jako těžký to jako vymyslet a nastavit. A tady vychází takový zajímavý krásný domén, v tomhle bylo se master.s.com. Unsafe.io, přesně tak. Na běžící web byste museli všechno tohle povolovat, což je dost práce. Proto na to kluci ani moc radši nechtějí žát, protože to nějak funguje. A nechtějí to rozbít. Tak, takže
Google hodně pracuje na CSP, na té politice pracují hodně lidi z Google a oni to hodně poměrně rychle dávají do svého browseru, stejně tak Firefox to má poměrně hodně rychle. Tak přišli na to, udělali si výzkum a řekli, že tyjo, jako CSP je boží, content security policy je boží, ale tak, jak to lidi používají, tak ne. Protože jedna věc je to nějak navrhnout a druhá věc je jako v reálném světě, jak to jako v reální době používají. Oni zjistili, že spousta těch politik, které se reálně používají, tak vlastně nejsou vůbec účinný. Protože lidi třeba povolí všechno, jako třeba slavomat, unsafe inline, unsafe eval, všechny domény například a tak dále. Tak řekli, tyjo, ono je to možná pro ty lidi těžký to nastavit. Pojďme to nějak jako vymyslet, aby to bylo jednodušší. Přišli z CSP verze 3, Common Security Policy verze 3, která zjednodušuje nasazení na funkčních webech. A vypadá to takhle. Já trošku bych ještě pokračoval dál. Oni přišli s věcí, která jsme Strict Dynamic, Script Source Strict Dynamic. A Strict Dynamic říká, nebo dělá následující věc. Ta část Dynamic znamená, že jakmile ten skript je už jednou té stránky vložený, tak samotný ten skript může vkládat další stránky, sorry, další skripty. Jakmile se jednou vloží nějaký JavaScript tak, a povolí se, tak ten JavaScript může vkládat další skripty. Dělá to třeba Google Tag Manager, možná budete znát, že jo. Vloží se jeden JavaScript do stránky Google Tag Manager a on pak automaticky nahrává další. Tady bude stačit CSP3 povolit jenom ten Google Tag Manager a on už sám potom může nahrát další skripty. Ty skripty, které budou nahrávané, jakoby zdědí to povolení. A je to dynamic, dynamicky se to povolení dědí. Ta část strict je trošku víc problematická, protože jakmile tady je strict dynamic v content security policy, tak to strict znamená, že cokoliv dalšího, kdyby tady byly vypsané nějaké domény, tak neplatí, tak se ignoruje. Strict dynamic, to strict znamená, že jediná možnost, jak povolit JavaScript, povolit skripty ve stránce, je pomocí takzvaného nonce. To je jediná možnost, pokud je napsat, pokud používáme strict dynamic, je nonce a nějaký náhodný číslo nebo náhodný řetězec. Jediná možnost, jak to povolit, že tenhle ten skript se označí jako povolený. Ten samý nonce, co je ve značce script, tak se potom vloží i do té hlavičky, jako tahle hodnota, nonce, nějaký random. Ten to by mělo být při každém načtení jiný, aby to prostě útočník nemohl odhadnout nebo skopírovat. Takže, tohle je jediná možnost, jak ten skript povolit. Když tam budou pak nějaký další domény a tak dál, bude se to ignorovat. Ale pro starší browsery bychom to tam přece jenom měli dát. Třeba Microsoft Edge, ten původní, ten nechromiovský, tak tento Strict Dynamic ještě neumí, ten novej chreč, nebo jak bychom to mohli říkat, chromeč, nebo tak nějak, ten samozřejmě už, co? Chromeč. Ten už samozřejmě je založený na Chromiu, takže ten umí to samý, co umí Chrome. Ale můžou být ještě nějaký jiný browser, který z Content Security Policy úplně neumí tak dobře například, neumí tu verzi 3. Takže pro ně povolíme nakonec úplně všechno. Řekneme unsafe inline, čili inline JavaScripty a načítej je vlastně z celého internetu. Protože je to jako druhá úroveň ochrany, jo? Není to primární úroveň ochrany, takže vlastně nevadí, že ty starý browsery budou načítat úplně všechno. Je to jedno prostě. Poněvadž jako ta druhá úroveň ochrany, udělat to tak, aby to fungovalo dobře i pro starý browsery, by bylo docela náročný a nákladný. Takže pojďme na ně kašlat, ale jako ty uživatelé, co používají starší browsery, tak ty mají svých problémů už dost, takže jako pojďme je v nich nechat. Pojďme jako jo, druhá úroveň nebude vadit, že to bude fungovat jenom těm moderním browserům, no, nevadí to prostě, je to další úroveň ochrany prostě. Nebude to vadit. Samozřejmě nic vám asi nebude bránit sem prostě uvést těch pár set domén, který byste tady chtěli mít, ale dělat to je prostě asi zbytečná práce. Pojďme se soustředit na ty nový moderní browsery. Tak. Pak ještě doplníme object source, aby nešli načítat třeba nějaký flashový videa prostě, nebo flashový pluginy vůbec do té stránky, protože přes ně jde udělat třeba cross-site scripting, čili object source zakážem none, vůbec nic takového tam nepůjde. Base URI, řekneme, nelze jakoby přemapovat tu stránku na JavaScript pomocí značky Base URI, none znamená nic, vůbec nic takového není povoleného. Pak ještě přidáme reportování, kam se mají posílat reporty a můžeme přidat i to, i frame action a další.
A tohle je jakoby základní politika, kterou v podstatě můžete použít skoro copy-paste, a ona vám nějak bude chránit vaše uživatele. Za předpokladu, že si označíte skripty tímhle s tím nancem a budete ho pak posílat i tady v té hlavičce. Je tohle je v podstatě jako doporučená politika, prostě dá se nasadit i na funkční běžící weby, i na nový. A dostatečně dobře chrání uživatele nových browserů. Firefox, Chrome, tuším, že webky taky, a Chromeč. Tak. Ovšem, my jsme tady na poslední sebodě, která se jmenuje hodně Nether Frameworku. Ale ten framework je super. Asi budete souhlasit se mnou. Ale je super i v tom, že on usnadňuje dost používání toho Strict Dynamic a toho Nansu. A to proto, že umí tohle. V konfiguraci, ono to není úplně moc dokumentovaný, na to dokonce udělaný issue, aby to někdo napsal, tu dokumentaci, dokonce jsem i chtěl já, ale ještě nějak něco se stalo, že samozřejmě jsem se na to ještě nedostal. Takže v konfiguraci netek můžete udělat tohle. Do konfiguráku, do HTTP sekci dáte CSP sekci, sem napíšete vaše direktivy, skript, CRC a tak dále. Tady dáte jenom nonce, nemusíte tam dávat žádný ten náhodný čísílko, jenom fakt samotný nonce a doplníte do Strict Dynamic a tak dále. A potom v Laté uděláte tohle, script n2.nonce a to je všechno. Laté samo, nebo respektive ono se to spolu povídá, když to zjednoduším, jakmile se tady uvidíte nonce, tak se samosprávně vygeneruje potom tohle, nonce a nějaký náhodný číslo. A tady, když Laté uvidí nonce, tak si to z toho vyzobne a doplní to sem do toho script značky, doplní tam ten atribut nonce a to správnou, tu správnou věc. Ten nonce je pro všechny skripty stejný? Jo, pro tu stránku. Ne, pro jedno načtení stránky. Kešování? No. Kešování, přiznám se, že nevím. Nevím, jak to nastoje. A jako, ano, kdyby si to kešoval, to asi nebylo úplně fungovat, protože by si to nakešoval s nějakým jiným nancem. Ale jakoby, když jsou ty šablony skompilovaný, tak prostě nekompiluje se to pokaždý, jenom se pak zkusí to PHP. Jak je to s tím kešováním, asi to nebylo úplně fungovat. Neskoušel jsem. Takže takhle jednoduše prostě můžete jako to propojit, nemusíte vymýšlet žádný, prostě vaše generovat nějaký náhodný čísla, nic takového jsem to doplňovat. Velmi jednoduše se dá takovýmhle způsobem to propojit. Já mám pak ještě takovou knihovnu malou napsanou, která ještě umožňuje definovat content security policy zvlášť pro každý presenter a každou akci třeba, protože jak jsem říkal, když budete chtít třeba nasadit politiku jinou pro administraci a jinou politiku pro klasický web, tak pomocí té konfigurace v Nether samotný to neuděláte. Já jsem si na to napsal jako jednoduchou knihovnu primitivní, která to řeší takovýmhle způsobem. Je tady nějaká konfigurace, kde jsou různý policies a tady jsou presenter a akce, případně modul presenter a akce a tady jsou vypsané ty jednotlivé direktivy. Takže třeba nějaká defaultně nastavená politika, vidíte, že nepovoluje nic, pusí nějaká reporty a pak je tady rozšíření www modul, jako defaultně pro všechny presentery a akce, defaultně taky nic, ale povolíme script search, nonce se sám zase dopočítá a self a report sample. Pak pro nějaký další modul www, presenter training a nějaká akce training se vezme to samé z www, se jakoby rozšíří a přidá se k tomu connector, co ty jsi na to ptal, aby se mohlo a jak jsem to zval třeba nějaký API. Čili takhle jednoduchou knihovnu jsem si vlastně napsal, která mi to ještě jako v konfiguraci umožňuje měnit pro každou jinou, každá akce může mít vlastně svoji vlastní politiku. Tak. Když byste chtěli zkontrolovat kvalitu vašeho CSP, jak to máte nastavený, můžete použít CSP evaluátor od Google, který právě vznikl na základě toho výzkumu těch milionů webů, který zkoumali. Můžete použít CSP evaluátor od Google.com, který vám dá nějaké doporučení, řekne vám, jestli vaše politika se dá nebo nedá obejít. Tak, jo. Dávajte si na XSS pozor, jako stává se to
i poměrně známým firmám, tady nějaká česká banka. Stává se to i bankovnictví, stává se to i Google a tak dále. A proces scripting tady s náma bude pořád. Pořád to bude jednoduchý, spustit relativně jednoduchý. Ale aspoň snažte se používat princip hradu, mít tam víc úrovní ochrany. Když už by k něčemu došlo, aby to nebyl tak velký problém. Když tam někdo dokáže spustit JavaScript, když dokáže někdo spustit alert 1, je to blbý. A když tam někdo dokáže natáhat další skripty, B-framework a podobně, je to ještě mnohem horší. Takže zkuste používat víc úrovní ochrany, aby nemohlo dojít k nějakému velkému problému. Tady na závěr shrnutí toho, co byste měli dělat, nebo jaký jsou vlastně úrovně ochrany. Čili HTTP only cookie, to si můžete vyfotit, jestli chcete. HTTP only cookie je první úroveň ochrany, která bys měli používat, nebo první úroveň ochrany, další druhá úroveň ochrany. XSS Auditor používat s takovým nastavením, používat CSP, použijte reportování a zkontrolujte si nastavení třeba na security headers nebo observatory Mozilla.org, případně nastavení na CSP evaluator with Google.com. Tak, to by asi bylo ode mě pro dnešek všechno. Ještě, když jsme tady mluvili o reportingu, tak pokud byste někdo chtěli zkusit, tak já mám tady pro vás slevový kód na reportury. Tenhle slevový kód je platný na 3 měsíce, respektive dávám 3 měsíce zdarma jakýkoliv plán, který nabízíme, ale platí ode dneška na 3 měsíce, takže do 3 měsíců ho musíte použít. Takže když se vám tam ten nástroj líbil, tak třeba napište, kdybyste měli nějaký poznatky a nějaký nápady, dejte vědět. Tohle to pak z videa vystřihnu, viď? Jo. To tam není. Už to tam není, je paráda. Takže to je jenom pro vás, to, že se jako poděkujeme, že jste přišli, a to je ode mě všechno, konečně. Tak jo, díky moc. Na Macu to funguje taky. A na Windows taky. Taky. Dotaz. Jasně. Extensiony v browseru. Pár jich používám a faktem je, že jsem línej jako koukat na ty zdrojové kódy, jestli nejsou ošklivý. Ale napadlo mě vlastně, když teďka vlastně jako to co to jako interně v browseru, kdybych si napsal nějakou svou jednoduchou, svoje jednoduché rozšíření, že řeknu všechny stránky, chci mít to prostě jenom same. A vlastně dělal bych si potom jenom whitelist tam, kde jako chodím a nefunguje mi to pro něco, co třeba právě ta banka, že tam oni mi to neudělají, ale já snad nastavím tohle a zároveň vyřeším i to, že nemusím do banky chodit přes anonymní Bude to poprus tohle dělat. Yeah. Jo. Existuje rozšíření, který udělal člověk, který dělá i rozšíření se jmenuje tady. Možná znáte uBlock Origin, že jo? To je adblocker, ale on udělal i věc, která se jmenuje uMetrix, která dělá přesně tohle. Tady je zobrazení zdroje, které se do té stránky načítají, tohle je GitHub, a vy si je můžete povolit nebo zakázat. Jo? Čili není to content security policy, ale funguje to podobně. Já řeknu, že do stránky, do GitHubu se načítají prostě, nebo zeleně je to, co se načítá, červeně je to, co je zablokovaný. Jsou povolený na GitHub assets, všechny cookie může přijímat CSS, image, media, skripty, XHR a tak podobně. A to, co je červeně, tak se načte. Čili třeba do GitHub assets, respektive z GitHub assets se nemůžu načítat framey například. Tady z nějakých prostě, tohle jste zablokovaný úplně celá doména. Hele, ale tohle nastavit je fakt oprus. Já to používám, je to oprus. Jo, ale zase dá se udělat to tak, že prostě ty můžeš povolit všechno a jenom třeba na tom webu té banky prostě používat, povolit si tam prostě jenom některé věci. Jo, ale zase některé web banky nemusí fungovat, když se mu nenačte nějaký JavaScript a tak dále. Je to dost těžké to jako nastavit. Ale já to používám, občas mi něco nefunguje, protože prostě to, ale jako no, sám přemýšlím, jestli to vůbec jako má smysl nebo nemá. Jo. Je to fakt uživatelský, je to ne je to nastavování, ale jako ne je to rozšíření, to je docela fajn, ale jako nastavit to všechno prostě jako je fakt dost těžká práce. Ale třeba mi trvalo dlouho, než jsem se povolil YouTube jako na všech webech a tak dále, ale jako nastavit se to dá, tady se já třeba kliknu na hvězdičku, která pak platí pro všechny prostě weby a tady se můžu nastavit, zaklikat prostě, co má být zeleně, nebo že se to má všechno blokovat, nebo default, ale jako
Ale jako zkusit to, ale přijde tě to za týden, ještě dřív možná. Tak mi šlo spíš hlavně o ty banky. Jako rozumím. Protože... Myslím, že by tady šlo nastavit, aby to prostě jenom fungovalo jenom pro určitý weby, ale teď zlavě nevím. Jasně. Tak se tam ten kolektor GitHub jsi zablokoval ty, nebo proč jste zablokoval? To je defaultně, protože to je asi zablokovaný kvůli tomu, že to sbírá třeba nějaký jako, že to trackuje, co v tom webu dělám, nebo něco podobného. To jsem neblokoval. Jo, ono to má své nějaký pravidla vestavěný, jako podobně jako ten netblocker, který prostě blokují nějaký zákažní věci, ještě zjednodušeně. Dělá to ten samý člověk, používá to ne stejný, ale prostě nějaký podobný pravidlo. Teda jako nic mi tu banku dává, jsme se na banku koupit, tam není okno bez flagy. Asi řeší to docela jiný problém, než jako... Jako, já to nedělám, protože si vždycky říkám, co se děje na webu banky, je její problém. Ne, snad mají pojištění, jo. Ale jako oni se tváří tak, že jako, že jo, jako, že prostě stejně nedodržují veškeré doporučení banky, protože třeba nemám antivir a používám veřejné sítě a tak dál, ale takže jako kdyby mě chtěli na něčem dostat, tak mě stejně dostanou, jo. Kdybych jim řekl prostě, mě zmizely peníze, oni řeknou, nedodržujete tohle, tohle, tohle a tohle. Řeknu, OK, nedodržuje, to pravda. Ale já jako razím to, že to, co je na webu banky, je jejich problém. Jo, stejně tak jako příklad jenom, když by mi ukradli kartu, skopírovali kartu, tak je správný zvolat do banky a říct jim, dobrý den, někdo vám skopíroval kartu. Jo, není to moje karta, je to jejich, já ji mám od nich půjčenou. Podobný princip, jako je to... je to trošku jako extremistický přístup skoro, nebo extrémní přístup, ale jako jo, to, co prostě, jako oni ví, co mají zabezpečovat, takže prostě pokud třeba banka nepoužívá CSP, který by to třeba efektivně řešil, aby jsme nemuseli používat nějaké anonymní okna, je to jejich problém, jejich rozhodnutí. Jo? Mohli by to dělat, nedělají to, jako, je to jejich problém. A vlastně mě zmizej, oni mi jako, nechci z garantu, že mi ohlídají prachy, ale prostě dělají to, co můžou, mohli by dělat víc, nedělají to, je to jejich problém. Takže jako já nepoužívám anonymní okna na přístup do banky, je to jejich problém. Ale když se vám něco stane, tak prosím vás, neodkazujte na mě, jo. Jako, tohle není rada. To není rada, to je jenom jako to, co děláme. A jaké smysl používání těch anonymních oken na banku? Já jsem to nějak pamatuju, jako kvůli tomu, že používám nebezpečný pluginy, jako příběžné provozu, tak... Asi to, že prostě v tom anonymním okně ty nemáš aktivovaný všechny pluginy. Jo? A některé z nich může být zákeřné a ty o tom nevíš třeba. A může se aktivovat na tvoji banku. Protože ten plugin, ty můžeš si nainstalovat plugin, který je jako normální, ale on ho pak ten autor může prodat. To se děje velmi často. Jo, přestane ho to bavit, že jo, open source známe, jak funguje, takže udělá plugin nějaký, přestane ho to bavit a přijde nějaká nabídka, kterou nedokáže odmítnout, že přijdou prachy, a ten plugin prodá. Ta firma, co ten plugin koupila, pochopitelně ty investované prachy chce zpátky, takže do toho pluginu začne spát třeba reklamy a tak dále. To se stává docela často. Takže tím, že spustíš anonymní okno, nenačtou se ty plugin, tak tím se to jako zase to riziko minimalizuje. Není to jako z pohledu osobní bezpečnosti, není to takové jako útok stranou, že by bylo jako dobrý si hlídat, nebo já se snažím těch pluginů co nejméně a pak jenom ty, co potřebuju. To je jako dobrý nápad, to bych řekl, že jako ta první úroveň, no? Ale pořád ještě, když by k něčemu došlo, tak to chceš jako minimalizovat, což to anonymní okno jako může. Minimalizuje cross-site request forgery útoky, že každý dat má svoje vlastní cookies. Tak, no, jo. A nejsi tam přihlášený, tak pro mě jako je to určitá minimalizace rizika, ale je to jako není to úplně pohodlný, no, nebo aspoň pro mě ne. Já si právě spoustu těch pluginů vlastně to mám nevím, úplně já pak zapínám. Když ještě používáme právě, protože to hlavní debugu, tak chci vlastně nový kontext. Já hodně používám anonymní okno taky. To by nejde, že jo? Já používám anonymní okno hodně taky, ale to proto, že prostě tady mám pomocí tohohle zablokováno spoustu věcí. A já třeba, když mi nehraje video, já nechci přicházet, který mám povolit. Takže to odevřu do anonymního okna, podívám se na video a zase ho zavřu prostě. A nebo něco takového. Ale to úplně nesouvisí jako s tou bezpečností, spíš s tou použitelností, nebo spíš s tou nepoužitelností tohohle z toho řešení. OK, nějaké další dotazy? Tak jo, tak ještě jednou díky. Tak já vám se děkuji.